Johoho, opět se vám hlásí doktor Z. Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Islands, z dalšího tutoriálu, návodu, takových tipů. A my se podíváme na jednu z dalších kapitol, kterou jsem si tak nějak jako připravil. A to jsou nástroje. Minule jsem říkal, že bychom si mohli dát nástroje a výrobu, ale já udělám pouze nástroje, protože to nechci úplně zbytečně komplikovat a dělat z toho... Hele, my máme šavly. My máme normálně šavly. Já, teď jsme pořádní piráti. A ne, sakra, není si barák. Uděláme si takový menší přehled nástrojů a těch základních, protože jsem si říkal, jako ono těch věcí tady je opravdu strašně moc, jenom, hele, chvilku jsem to zase hrál a zase umírám, to je prostě neskutečný. Hlavně ta hra se blbě ukládá, ne, nemám hlavu, aha, to neumírám, to jsou blesky hromy. OK. Sakra, zasly nám všechny ohně. Musíme se schovat do našeho příbytku. Náš velký příbytek. Sakra, tady nikdo nenajde. Je to docela děsivé. Je to docela hodně děsivé. Je můj improvizovaný příbytek. První zkušenosti se stavbou ve hře Wildlands vyústily v toto. Buďte rádi, že nevidíte půdu, protože ta je fakt hrozná. Každopádně, my se hezky odebereme ke spánku. Ano, můžete tady spát. Je to v podstatě něco jako v The Long Dark. Já bych řekl, že tahle hra má hodně převzatých mechanik a podobných mechanik jako v The Long Dark. Takže lidi obeznámení s touto hrou budou jistě jako doma. No, takže tohle je naše Casa de Z. Akorát nevím, proč se mi tady udělala zase ta děura. Ona ta hra se totiž tak jako nějak blbě ukládá. Jako neukládá se úplně tak, jak by se měla. Ono vám to sice, když tady dáte vrátit na hlavní nabídku, tak vám to napíše, že to bude uloženo ta hra, ale neuloží se to úplně v ten daný moment, kdy odcházíte. Protože třeba tohle jsem měl už dávno zastavěný. Nevím, to je jedno. Tak, nástroje, pojďme se držet nástrojů. Tohle nebudou úplně takový ty rychlý tutorialový videa, jak jste zvyklí z různých jiných kanálů, kde za dvě minuty sfoukne půlku hry. Já jsem hlavně přemýšlel, co všechno mám říct, tak aby jsme to tady příliš jako neprozradili, protože ta hra, její podstata je v objevování a já vám tady nebudu říkat, jak dosáhnete každého jednotlivého nástroje, protože to postrádá smysl toho objevování. To si musíte objevit sami, na to přijdete, hele. Jakmile nějak pochopíte ten základ, tak na to přijdete. Tak, samozřejmě, pokud si pamatuju, myslím, že tak začínáte bez ničeho. Ono někde tady v té divočině různě najdete jakýsi kempy takový, jakože dřevorubecký. Tam můžete najít tohlensto. To je dřevorubecká sekera. To tam můžeme takhle přepnout na pohled z první osoby mimochodem. To tam můžete najít, jo. A to je super, je to rychlý, je to lepší než to základní, což je kamenná sekera. Kamenná sekera, pokud se podíváme na výrobu, tak je zde. A kamennou sekeru vyrobíte úplně jednoduše. A to z kamene, klacku a libovolného provazu. Tohle to může být pro někoho trošku matoucí. Libovolný provaz, tak si řeknete provaz. OK, provazový žebřík tam mít nebudete, protože ten objevíte až časem. Nebudete tam mít nic. Řeknete se libovolný provaz, tak jaký je provaz? Provaz, jak, co je, tady žádný provaz není. Ono to je totiž lano. Jo, no to je lano. A lano vyrobíte z trávy. Lano vyrobíte z trávy, takže stačí jít. Ale tráva. A už máme 6 trávy. Právo dole se nám to ukazuje. Výborně. Máme. Můžeme vyrobit 2x pro vás. Výborně. A můžeme dát sekera. A máme kamenou. Máme vyrobit. Bum ho, pizo, prázgo. Máme si inventář a máme vyrobenou kamennou sekeru.
každý ten nástroj má nějakou životnost. Na to jste zvyklí z Minecraftu. Že se vám po čase ta věc rozbije a zmizí vám, pokud nemáte diamantovou sekeru. Teď nevím, jestli diamantová sekera nebo krumpáč taky mizí. Každopádně tady se to rozbije. A není to úplně nepoužitelný, jo? My si tohle to zahodíme takhle. Zatím kladivo si nechám, to potřebuju. Co si zahodím? Písek. Zahodíme písek do písku. Písek do písku. A proč tady mám sklo? Počkejte, si tady musím dělat pořádek. Co je tohle to? Proč tady mám dřevo? To mám mít... Tady je bordel, tady nikdo neuklízel. Ach jo. Tohle ne, pravím. Tak, přesuneme sem, železnou rudu přesuneme tam, ingoty přesuneme taky tam, tak trošku pořádek, dřevo máme tady v té truhle, jasně, polena, trámy, prkna, super. Mimochodem je zde jakýsi bug, který dělá to, že něco si vyrobíte, vy to v tom inventáři máte, třeba plácnu tady, je tam dokonce napsaná ta číslovka, jako kolik toho je, jo, třeba 29, ale nevidíte tu ikonku. A nemůžete s tím nic dělat, nemůžete na to kliknout, nemůžete to přesunout, nemůžete s tím nic dělat, jako by to tam nebylo. Ono to tam je, zabírá to místo, ale jako by to tam nebylo. Bohužel jediný způsob, jakým se toho zbavit, je vypnout, zapnout. Respektive odejít do hlavní nabídky a zase nahrát hru. Takže to je jenom upozornění na takový bug, ale my se zase najíme, jinak tady umřeme. To je hrozný. Tak, a to je tak super tohle sídlo naše. Mým cílem je tady postavit pirátskou loď a odplout někam na další ostrov. Máme zatím takovou pramičku, jakože něco. Ono se s tím dá jako nějak plout, ale ne úplně, asi bych na širé moře s tím nejel. Takže, abychom se drželi zpátky nástrojů. To byla sekera. To je základ, poškození věcí. My tady máme dřevorobická sekera, pojímám se na tohle. Tak, a vidíte to, že každý ten nástroj má pod sebou napsaný stav. Nedotčené, použité, rozbité. Možná ještě něco mezi tím, nevím. Vypadá to, že ne. Každopádně to je jedno. Použité už, název napovídá, je použité, nedotčené, úplně nové, nebo lehce použité, a rozbité je, že s tím už nemůžete nic dělat. Teď co s tím, že jo? Ono vám to nezmizelo, ono to zůstává, takže si jako máte někde najít hřbitov a tam pohřbít všechny své rozbité nástroje? Ne. Vy máte něco, čemu se říká základní opravářská sada. Nebo nemáte, ale můžete si to vyrobit. Když se podíváme sem. Hele, pokročila, ty vole. Nemůžu vyrobit pokročilou. No nekecej, to je super. Pět. No, máme základní, zůstaneme u základní. Základní opravářská sada je velice jednoduchá, protože vám stačí postavit kladivo. Nebo mít v inventáři kladivo. Většinu těch věcí musíte mít v inventáři těch nástrojů. Jo? A nebo buď to je aktivně používáte, anebo je stačí mít v inventáři. To je další věc, ke který se dostaneme. Tak, stačí vám zase pro vás, tam už víme, jak vyrobit. A kladivo. Kladivo? Nevíme, jak vyrobit kladivo? Tak si napíšeme kladivo. Základní kamenné kladivo vyrobí se úplně stejně jako sekera. Akorát ten shooter asi tolik nezbrousíme. Aha, takže si vyrobíme kladivo, máme ho tam. Dáme sada, máme provaz, vyrobíme opravářskou sadu a my když klikneme na tu rozbitou věc, nebo na jakoukoliv věc, tak máme tuhle tu nabídku. Tady se jednak můžeme koukat na ten model. Mimochodem jsou tady skiny. To jsem teďka zjistil, trošku mě to vyděsilo. Musím si to najít a prozkoumat, asi na to uděláme extra video. Jsou tu skiny na věci. Dají se dokupovat věci, jako nábytek. Dají se dokupovat animace za reální peníze. What the fuck? To je normální. Už. Tak, a jenom to je takový jako... Taková odbočka zase jako vždy. Na to bude extra video, až to prozkoumám, jestli to je něco, kvůli čemu bychom si měli dělat obavy, anebo jestli to je jenom neškodný mikrotransakce. Bohužel se obávám, že to asi úplně neškodný nebude, ale to je hold už jiná kapitola. No, každopádně dá se to hrát i bez toho. Asi, s největší pravděpodobností. Každý ten předmět má takovýhle menu a vy ten předmět daný můžete buď to za A rozebrat, anebo za B zničit, jo? A to je jedna věc. Druhá věc, můžete ho položit na zem, můžete se s ním vybavit, můžete to zavřít, tohle okno, a můžete opravit.
když to opravíme. Vidíte, že jsme použili základní opravářskou sadu. A už to získalo jakoby o stupínek víc. Už to není rozbité, už je to použité. Kdybychom ji použili ještě jednou, tu sadu, tak už to nebude použité, ale bude to nedotčené. A máme opraveno. A mimochodem, jestli jste si všimli, byla tady trojka. Už tady není ani jedno číslo. Takže ono to má jako 5 nábojů, ta sada. Kdybych to teďka ještě jednou použil, zkusíme to použít. Na co bychom to použili? Železnou sekeru. Opravit? Bum, sada zmizela. Takže to je takový consumable. Je to na použití. Další teda z nástrojů, kromě dřevorubické sekery a kladiva. Nevím, jestli to kladivo úplně budete nějakým způsobem, já ho mám tady, když se přepneme zase zpátky. Nevím, jestli ho budete úplně nějakým způsobem používat, ještě jsem se k tomu jako nějak nedostal, že bych ho potřeboval použít. Jakože bychom mohli... Můžeme rozmlátit, ale to můžeme rozmlátit jako kmeny, ne? Počkej. Tak, můžeme kmeny, ale to můžeme sekerou. Jsem zkoušel na kameny, jestli to jde, ale mám takový pocit, že to úplně... Nejde, no, každopádně. Sekerou můžete klasicky použít, ne, na kácení stromů. Můžeme pokácet bez... A, to je jedno. Najíst. Tak. Dalším strašně důležitým nástrojem je krumpáč. A mimochodem, opět všechny nástroje, jako známe z Minecraftu, se dělají v několika, to už jste určitě pochopili, se dělají v několika variantách. Kamene. Kladivo. Kamenná. Sekera. Dokonce palice, a to už je zbraň spíš. Ty vole, kamenná truhla. No nekecej. Kamenná krychle. Kamenná zbroj. To bude trošku těžký asi. Kamenná přilba. Myslím, že mě bude bolet za krkem. No a máme taky takovou věc, která se jmenuje krumpáč. A zase, kamenný, ale pak je železný. Nevím, jestli je měděný. To by asi nebylo moc dobrý, co? Máme měděný. My jsme neudělali ingot měděný ještě. Hele, v rámci nástrojů se podíváme na používání... potřebujeme uhlí. Uhlí, kde máme uhlí? Zde máme uhlí. Tak, na výrobu. Ale na tu se podíváme pořádně až v dalším díle. Teď to nebudeme tady plácat, ono toho je tak už dost. Tak, tady máme měď, tak, boom, vyrobit. Tak, a ono se nám to vyrobí. Dostaneme se k tomu, nebojte se, v příštím díle. Takže, krumpáč. K čemu asi tak může sloužit krumpáč? A přece ke kutání, ke kopání. Tak, výborně, můžeme takhle. Jo, a to už jsme si vysvětlovali minule, když jsme sbírali a těžili. Mimochodem, písek nemusíte těžit jenom v moři, že jo, ale můžete ho těžit i tady v písku. A... Písek je docela zásadní věc, třeba pro tvorbu skla, že? A takže krumpáč, to je něco jako sekera, je to taková spíš použitelná věc, kterou můžete používat a potřebujete hlavně k těžbě kovů a nerostných surovin. Takže to je myslím, že tak nějak všechno. V podstatě jsou tady dvě kategorie nástrojů. Jedny, který používáte a máte dole na tom, na téhle lištičce. Kladivo tady ani v podstatě být nemusí, když si to tak říkám. Kladivo můžeme odstranit, dát pryč. Nemůžeme? Jo, to nejde odstranit z toho, musíme nahradit něčím. Dobře, nahradíme to lopatou, protože lopata je nástroj, který můžeme použít. Není to pouze tak nástroj takový jako, řekněme, máme nástroje, pojmenujeme si to. Máme nástroje aktivní a nástroje pasivní. Nástroje aktivní jsou sekera, krumpáč a lopata. Lopatou lopatíme. Přece, že jo, to je jasný. Lopatou lopatíme. Lopatou upravujeme takhle ten terén. A je to spíš tak jako zarovnávání terénu. Není to úplně jako, že bychom kopali, ale v rámci nějaký té dané roviny tady my ten terén jakože zarovnáváme. Takže je to pro úpravu
terénu a prosím pěkně, to je takový ošemetný, nevím, úplně se mi tenhle ten systém terénu nelíbí. Nebo spíš na to nejsem zvyklý asi. Každopádně, to je lopata. Máme ještě takovou srandu, který se říká reach. A já nevím, jestli ji mám já tady. Máme reach. Reach máme. A my můžeme kopat. A můžeme se prokopat třeba až do Číny. Nebo ne. Nebo taky ne. A nebo taky jo. Takže reach. Reach tady v podstatě nahrazuje takový ten klasický Minecraftovský krumpáč, když se kopá, jo. Lopata teda slouží k zarovnávání té zeminy. A reach pro kopání se do Číny. Takže to je další věc. No. Co pak máme dál? Pak tu máme jeden takový hodně zásadní, to jsou takový spíš vedlejší, bych to viděl, nástroje. Reach, lopata, úplně to nepotřebujete. Jako je to dobrý to mít asi, jo, čas od času se to může hodit, ale myslím si, že to úplně jako nepotřebujete. Další z takových hodně základních a strašně esenciálních nástrojů je kamenný nůž, nebo prostě nůž obecně. A je to pasivní nástroj, samozřejmě asi to můžeme použít i jako nějakým způsobem aktivně. Zničit si třeba ten zapalovač, to jsem teďka fakt potřeboval. Ne, to je vadí, to je hrozný tady ten. Člověk si myslí, že dostatečně daleko nemíří na to a ono to stejně tam udělá poškození. No, to je jedno. Máme nůž. A nůž evidentně může sloužit taky k obraně. Jo. Ale nůž je pasivní nástroj. Pasivní nástroj, proč? Protože, počkejte, já si ještě vyzvednu měď. Vzít vše. Tak, máme měď a teď by nám to mělo otevřít nové možnosti. Třeba. A měděný drát, OK. Dobře, měchy, no dobře, měděný drát. To bude na elektroniku. To bude něco jako Oxygen Not Included zase. Nevadí, máme nůž a nůž je poměrně důležitý, protože jednak, jak vyrobíme nůž? Nůž klasicky je kamenný, a nebo pak železný, a pak další určitě budou kovy nějaký, ale kamenný, základní. Pazourek, ten najdete na zemi. To je tam, ten bílej šuter, když se takhle vydáme kousek. Půjdeme na výlet. Určitě najdeme někde nějaký pazourek. On se dá taky těžit, jak jsme si řekli minule. Ale první vaše asi setkání, mimochodem tady mám ten jíl, který jsem nemohl minule najít, tady je všude, takže to takováhle béžová barva až. Pazourku! To je pažout normálně, z Macha Šebestový. To byste nekoukali určitě, jste moc malý na tohle. Macha Šebestovou, tady máme pazourka, takhle vypadá pazourek. Jo, ten se berete. Potřebujete ještě opět provaz. Provaz tady esenciální věc, tráva, taková blbost jako tráva. Ve většině her je to na okrasu, tady je to strašně důležitý. Děláte z toho spoustu věcí. Takže zase jsem hladovej, to je hrozný. Takže si vyrobíte kámen. No a kámen, no a kámen si nevyrobíte, kámen najdete, ale vyrobíte si nůž. A nůž potřebujete na spoustu důležitých věcí, který ovšem teďka samozřejmě určitě nevím, ale jednou z těch důležitých je třeba kůl. Jo? Na kůl potřebujete klacek a nůž. Nůž je tedy taková ta pasivní nástroj, který máte v inventáři. Sedí vám tam a potřebuje to k receptu nějakýmu. Určitě bude potřeba takový základ, že jo, kůl, protože kůl, ke kůlu, z kůlu děláte co? Pochodeň, děláte klacek, co tady ještě takový zásadní věc pro kladivo? Potřebujete na reach a lopatu. Dřevěná jehla, ano, na to potřebujete nůž. Mimochodem, ještě jsou tady vidle. A upřímně na to jsem ještě nepřišel, k čemu jsou tak jako dobrý. Samozřejmě na farmaření, že jo, ale dobře, tam je seno, se tam hodně hraje na seno. Takže možná na obracení trávy, sena, nevím, těžko říct. Každopádně jehla je jeden z dalších pasivních nástrojů, používá se k šití, logicky. Takže z klacku a nože vyrobíte jehlu. A z jehly pak, pomocí jehly pak můžete vyrábět, já nevím, třeba vlajky. Tady máme vlajky, kterou jsem si vyrobil, respektive vlajky. No, máte to, máte látku, kterou vyrábíte teda tady.
Ale k tomu potřebujete sakra, k čemu potřebuju tu jelu? Obvazy? Obvazy ne. Nám stačí. Jo, šitíčko, na šitíčko potřebujeme jehlu, že jo? No jasně, na šitíčko potřebujeme jehlu a příze. Příze vyrobíme z bavlny na kolovrátku. Bavlna nám tady roste. A díky tomu, díky šitíčku, můžeme zde... Šitíčko pak používáme, to je další nástroj, mimochodem, to je takový... Všechno, to je strašně propojený. Vyrobíte nůž, z nože vyrobíte jehlu, z jehly vyrobíte šitíčko, z šitíčka vyrobíte zase něco jiného. Jenom mně tady přijde strašně takovej nepovedený ten systém toho... Jo, já bych chtěl teďka najít všechny recepty, které potřebují šitíčko. Všechny recepty, které potřebují jehlu. Všechny recepty, které potřebují nůž. OK? Tohle bych tady chtěl teďka najít. To tady není. A je škoda. Na to, jak je to propracovaný ten systém toho craftění tady, tohle by tady mělo být. Takže, máme šitíčko. Šitíčko samozřejmě potřebuje na šití, takže když se bude chtít udělat kovbojskou košili, nebo šerifovou košili, nebo dřevorobcovou košili, jo, kalhoty, všechno, oblečení potřebujeme, šitíčko a zase nůž. Takže všechno je tady takhle propojený, provázaný. Dalším, ale už mírně pokročilým a u něj asi skončíme i u tohoto nástroje. Mimochodem, pokud se tady podíváme, tady celá záložka nástrojů. Ale zatím je objeveno. Nástroje ovšem, jak si zahrnují i zbraně. Máme tady slunečník z nějakého důvodu. Je to podle mě trošku spousta věcí tady tak nějak jako blbě zařazených, jako pochodeň, tady si myslím nemá vůbec co dělat, to má být tady v různé. Naopak třeba jehla by měla být v nástrojích. Jo, jestli tady náhodou není, jestli tady oštěpy. Protože jehla je nástroj, si myslím teda osobně. Že spadá do kategorie nástrojů, vzhledem k tomu, že ji potřebujete v rámci výrobního procesu. Je možný, že tam budou spadat i vidličky, lžíce, jestli to nejsou pouze dekorativní věci. Šroubovák tam určitě bude patřit. To je sakra nástroj jako prase. To je sakra nástroj jako prase, který by tam měl být, jo. Takže je to takový, že to musíte hledat po všech čertech tady a nedá se zde úplně vyfiltrovat. Tohle potřebuje předělat ještě. Tohle potřebuje udělat, upravit, předělat. Je to moc chaotický. Tak a posledním nástrojem je pila. Železná pilka. Prosím pěkně. To je váš takový cíl ze začátku velký. Pak se vám otevřou ještě obrovské možnosti. A tímhle to dneska zakončíme, to video. Železná pilka, na to potřebujete ingot železný, na to potřebujete klacek, na to potřebujete kladivo. Kladivo víme, jak vyrobit, klacek víme, jak získat. Železný ingot, na to se podíváme ve výrobě, jak získat, ale víme, že se skládá z železné rudy, že jo? A tu víme, jak vytěžit. Takže to už jenom o krůček dál. No a pak je tady takováhle věc, která se jmenuje, a tady, zde se píšou požadavky. Požadavky na daný pracoviště, protože některé věci můžete dělat v ruce a některé na to potřebujete jakousi stanici výrobní. A to je tohlensto. To je taky podle mě takový sparchantělej výrobek tady, který není úplně dobře přeložený nebo napsaný nebo pojmenovaný a myslím si, že by to mělo být trošku jinak. Ono vám to píše kovářovo stanoviště. Takže si logicky zadáte kovářovo stanoviště. Nic nám to nevyhledává samozřejmě, že jo? Proč by nám to něco vyhledávalo? Protože kovářovo stanoviště je kovářská výheň. Ano, to myslej tím kovářovým stanovištěm. Tak ať sem napíšou kovářská výheň. A nebo ať tohle pojmenují kovářské stanoviště. A nebo ať to jde do závorky, to je jedno. Ale ať je to stejný, sakra. Jo? Je to zmatený, zbytečně zmatený. Bodáková past, super. Je to zbytečně zmatený a až postavíte tohle, na což se podíváme, co si vysvětlíme, jak se to staví a jak co všechno na to potřebujete, protože třeba měchy jsou, si myslím, takový, jako na jednu stranu logický, na druhou stranu možná někdo z toho bude lehce zmaten. A na to se podíváme. Až tohle postavíte, můžete zde vyrábět speciální věci, nebo věci, které se speciálně vyrábí zde. Mezi nimi
kromě spousty dalších zbrojí, zbraní a různých železných těch nástrojů, které jsme si vysvětlovali, hřebíků, které se používají ke spoustě věcem, a klíčů, který ještě jsem nepřišel na to, k čemu úplně jsou, protože jsem se k tomu sám nedostal, ale budou asi k zamykání a odemykání věcí. Tak je tady a šroubovák, to bude taky velký nástroj, ale to už vám nechám jako překvapení, to fakt bych jsme mohli mít hodinový videa o tomhle. Tak je zde pilka, železná pilka. Potřebujeme ingot, potřebujeme klacek, potřebujeme kladivo. Jakmile pilku vyrobíme, tak to je zase další jeden z těch pasivních nástrojů, který stačí, aby nám seděl v inventáři. A díky tomu můžeme vyrábět spoustu věcí. Díky tomu se nám odemkne spousta věcí typu trám. Jo, vidíte, že potřebujeme pilu. A zase libovolná pila. Ale je tam pilka. Je to takový jako to pojmenování. To je. Sklady z takovýto základního stavy, z takový základní suroviny, která nám padne po pokácení stromu, což dostaneme kládu, tak můžeme udělat spoustu věcí. Trám. Můžeme udělat poleno, ale na to nepotřebujeme nic, kromě sekery. Můžeme z toho udělat, ten děláme z klacku, co můžeme udělat, poleno. Prkna z toho můžeme udělat, to vím, ale kládu z toho můžeme udělat. Potřebujeme 4 klády, malý asi, a tohle je obrovská kláda jedna. Tak a jakmile se nám odemkne ta pila, tak my můžeme dělat spoustu věcí. Jo, a mimochodem bylo by super, kdyby ta hra, nebo kdyby tento vyhledávání ignorovalo diakritiku. A nemusel fakt psát diakritiku, to bylo úplně ideální. Jakmile budeme mít tu kovářskou výheň a budeme moct dělat hřebíky a budeme mít pilu, tak nám to odemkne spoustu věcí, jako je právě trám, který se používá ke stavění, jako je střecha. Díky tomu můžeme udělat střechu. Máme tady branku dřevěnou, hřebíky, na to potřebujeme prkno, na to potřebujeme naprkno. Mimochodem, kde je prkno? No to ono není dřevěný, takže to tady není prkno. Akorát máme špatné vyhledávání, takže sem. Prkno. Zase potřebujeme pilu. Takže. Ja. Takže tohle z toho, ta pila a hřebíky a ta výheň, respektive výheň a pila a všechno, co se dá ve výhni vyrobit, nám odemkne spoustu věcí, ať už dekorativních, jako jsou různý cedule a šipky a takové ptákoviny, ploty nějaký, tak postele, které jsou zásadní pro nás, dveře, se kterými si můžeme ty naše baráčky hezky uzavřít, střechy, aby nám tam nepršelo, hlavně abychom mohli spát a přečkat noc, ty noci jsou tady dlouhý zbytečně a moc toho neuděláme, pokud tady nemáme takhle jako osvětlený nábytek, můžeme dělat různý, prostě krásný, jo. A na všechno vlastně potřebujeme prkna, nebo trámy, na ně potřebujeme pilu, takže pila je strašně zásadní věc. Skříně, jo, opět. Prkna, teda pila a talenta kovářská výheň, to je strašně zásadní věc, strašně zásadní nástroj, důležitý, ke kterému byste měli ze začátku cílit. A pomocí kterého byste si mohli taky vytvořit takovýhle malinký roztomilej baráček, který samozřejmě je absolutně neefektivní a jenom jsem si tak, hele, tady mám děvru, jenom jsem si tak hrál a zkoušel ten režim toho stavění, ale určitě jdou dělat daleko snažší věci, možná uvidíme, zkusím vymyslet nějaký jednoduchý baráček, příbytek takový pro začátečníky, abyste si vytvořili, protože pak vy si tam totiž... mě zmizelo Z. D mi zmizelo. Počkej, dáme tam D. Tak, otevřeme si dveře. Jo. Vy si tam totiž pak můžete umístit vaši postýlku. My tady máme teda jenom podložku. Pak si tam můžete udělat postel, protože já čekám, až se mi... Ale vyrostla mi bavlna, super. Uděláme si látku. Pak si můžete udělat postel. Máte tady kamna, tam se dá vařit a tak dále. Takže takový příbytek. Úplně upřímně nevím, co s podlahou. Podlaha tady jaksi jako nějak... Oni jsou tady nějaký... To je, tady. Takovýhle panely, jo? Ale nemám dřevěný panel. Nemám už. Aha! Nemám dřevěný panel.
děláme podlahu. Super, paráda. To je asi takový základ, který byste měli postavit. Já ho neměl, protože já tohle začal stavit ještě dřív, než jsem měl pilu a výheň a všechny tyhle ty věci. Teďka jsem to před chvilku dokončil, jsem na to strašně pyšnej a je to krásný. Takže tohle byly nástroje. Určitě budete potřebovat všechny z těch zmiňovaných, který jsem tady v tomhle dlouhým, předlouhým videu vyjmenoval. Snad to někomu v něčem pomůže. Není to žádný kratičký video, kde bychom si jasně bodovitě řekli, o co go, ale taky spíš dlouhý, ukecaný, jak jsem zvyklej. A prostě vaším cílem ze začátku by mělo být asi dostat se na pilu. Jo, mít prostě pilu. Pilku. A to vám pak otevře obrovské možnosti. Takže s tímhle já se s vámi rozloučím. Počkejte, uděláme tady... Zapálíme pochodeň. Zapálíme tady naše všechny koksový koše, aby jsme tady viděli na všechno. Sám pět dělá. Pět tam zapadlo sluníčko, tak tady všechno zapálíme. Tady máme ještě taky takhle. Tak, máme to hezky tady rozsvětlený, osvětlený. A s tímhle já se s vámi rozloučím a budu se těšit na další epizodu, která bude o výrobě věcí. Všech možných. Uvidíme, co tam všechno zařadím. No, bude to zase dlouhý, já vím. No nic. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Islands. A jako vždy se budu těšit zase někdy příště. Tak čau.